Jak si trénovat své smysly, soustředění a propojování mozkových hemisfér, to si vyzkoušeli děti ze tříd světa vzdělání na základní škole 17. listopadu. V úterý 20. června ráno byly dveře jedné třídy zavřené, skrývaly překvapení. Pro prvňáčky, druháčky i třeťáky se však překvapení stalo brzy praktickým prostorem pro trénink všech smyslů. Na stanovištích se mohli individuálně i skupinově ponořit do netradičních aktivit. Například létající kulička, kdy silou mozku ovládali levitující kuličku na její dráze. Postřehový ping-pong zase procvičil různé části těla s propojením digitální hry. Lovec světel dbal na maximální soustředění při trefě do svítícího bubnu či pukec, který rozproudil soutěživost, postřeh a přesnost. Koordinačními aktivitami děti trénovali udržení rovnováhy, střídání levé a pravé části těla i svou trpělivost. Své smysly děti zapojili například při zvukovém pexesu či hmatovém pytli. Kdo je fanda logických her, měl svůj koutek se zábavnými hlavolami. Mozkoherna oživila výuku před prázdninami. Sami učitelé se inspirovali, jak využít moderní pomůcky, hry a aktivity při výuce a přirozeně aktivovat soustředění dětí při jejich učení. Ve třetí A si dokonce jeden žák našel vědeckou informaci, že je lidský mozek podle nejnovějších studií využíván pouze z 20%, což pro děti byla překvapivá informace. Zde ve třídě však jeli hlavičky na plné obrátky. Cílem mozkoherny bylo využití moderních metod při výuce, praktické ověření inovativních způsobů učení a podpora talentu dětí, což jsou jedny z priorit současného rozvoje škol.